Také v tomto týdnu se spolu s vámi podíváme do Hlineckého turistického informačního centra. Tentokrát se Petry Pliskové zeptáme na průzkum Mystery Shopping. Hlinecké informační centrum získalo další krásné hodnocení. Bylo to v průzkumu Mystery Shopping. Co to ten Mystery Shopping je? Tak Mystery Shopping, to je vlastně takové cizí slovo, ale česky by se dalo říci, že to je vlastně nějaký nástroj, který vyhledává nedostatky. A hlavně se to používá v případě jakoby obsluhy, to znamená někde, kde je kontakt se zákazníkem. A u nás vlastně si to vyžádala Asociace turistických informačních center, která je jakoby potažmo naším vedoucím, samozřejmě nemyslím teďka vedení naše městské, ale vlastně jakoby asociace, kam spadáme, díky které máme nějakou vlastně jednotnou klasifikaci, nějaký certifikát. Čekali jste tuto návštěvu? Poznali jste, že nepřišel běžný návštěvník? Tak principem je, že to nesmíme poznat a čím méně dokážeme odhadnout, kdo to byl, tak tím lépe právě pro to vedení, protože když bychom věděli, že přišli, tak se samozřejmě člověk bude asi chovat trošičku jinak. Takže oni jsou to většinou hrozně nenápadní lidé, kteří mají evokovat normálního zákazníka, mají normální dotazy třeba z cestovního ruchu a podobně. Takže návštěvu jsme čekali, protože víme, že jsme jakoby kontrolováni každý rok. Všechna informační centra jsou kontrolována, to znamená všech 450 přibližně informačních center, které je momentálně certifikovaných, je kontrolováno. Takže my jsme ji čekali návštěvu, ale samozřejmě jsme netušili, kdy a kde přijde. Je to většinou někdy od toho června do toho září chodí. Jaká kritéria se hodnotí? Kritérie je jich docela spousta, nebo by, když řekneme 50 kritérií, pro někoho to je spousta, pro někoho málo. A ta kritéria jsou různého zaměření. Jaký první dojem udělalo Hlinecké Ičko na fiktivního zákazníka? Tak my doufáme, že správný, dobrý, příjemný, protože ten dojem je tam samozřejmě také zaznamenáván a je tam napsáno, protože máme hodnocení potom písemně dáno, že jsem vlastně, nebo že ochotně ten pracovník přijal toho zákazníka a že měl příjemné vystupování a že všechno bylo v pořádku. Můžeme přiblížit některá z těch kritérií, která se hodnotí? Tak dá se říci, že ta kritéria jsou rozdělena do takových jakoby celků. Jsou tam nějaká základní kritéria, která se hodnotí, to znamená, jak nás třeba ten Mr. Shopper našel, to znamená, jestli máme dobré značení a podobně, ale ta se nehodnotí bodově ani procentuálně, takže z toho my jako nemáme žádné body. A pak, když už jde do tuhého, když nám jde o body, tak se hodnotí exteriér informačního centra, interiér a jeho vybavenost a samozřejmě neposlední, asi nejdůležitější řadě, samotný ten pracovník. A tam se hodnotí různé věci, samozřejmě jaký má přístup k tomu Mystery Shopperu, má tam také samozřejmě nějaký oční kontakt být, ale také nesmí třeba ten pracovník momentálně jíst, nesmí telefonovat, musí mít opravdu ochotné, příjemné vystupování, musí zákazníky brát v tom pořadí, jak přišli, musí se věnovat všem jakoby stejně, nesmí někoho upřednostňovat, někoho být nepříjemný. Je toho opravdu spousta, i jak byl třeba oblečený, jakou měl náladu, všechno se hodnotí a v tom interiéru samozřejmě vybavenost a jsou tam nějaké náležitosti. Musíme tu mít třeba například přístup k internetu povinně, nebo tu musí viset třeba mapa České republiky a podobně. Je to opravdu 50 kritérií, kterými musíme projít. A jak dopadlo závěrečné hodnocení? Tak my máme radost, protože jsme dostali 100% letos, což si myslím, že je samozřejmě samo o sobě nejvyšší možné hodnocení, které nejlepší můžeme získat. A nakonec se píše vždycky taková závěrečná zpráva a z té opravdu vychází, že návštěva byla příjemná, interiér i exteriér čistý, plně vybavený, pracovník byl příjemný, měl ochotné vystupování, byl to odborník ve své praxi nebo byl ve svém zaměstnání, odpovídal správně na kladené dotazy a ten Mr. Shopper odcházel velmi spokojený a udělil nám tedy ten plný počet bodů, se dá říci. Máme velkou radost.